Rajčata se dělí na tyčková, vhodná pro pěstování na záhonech a ve sklenicích, a keříčková, která se pěstují většinou v nádobách na balkonech a terasách. Na trhu je opravdu z čeho vybírat, ale ne každé rajče každému chutná. Po vyzkoušení několika odrůd se u nás zabydlelo keříčkové balkonové rajče Bajaja. Před výsevem semen si připravím dobře vymyté kelímky od jogurtu nebo květináčky, které vždy musí mít odtokové otvory. Větší otvory zakryju kouskem toaletního papíru, který se brzy rozpadne. Tak to nebude substrát propadat a znečišťovat podmisku. Osivo vysévám v polovině března, dřív to v domácích podmínkách nemá cenu, protože jsou ještě krátké dny, rostliny hledají světlo, vytahují se za ním, jsou tenké a nesílí. Do výsevního substrátu nasypu nepříliš hustě semena, lehce zasypu zeminou, kterou přitlačím a opatrně zarosím tak, abych semena nevyplavila. Do misky naliju vodu, aby se nasákla do substrátu a pak už ho jen udržuju vlhký. Květináč dám na parapet do místnosti s pokojovou teplotou. Při teplotě mezi 20 a 25 stupni Celsia vyklíčí semena za týden a za další dva týdny by se daly rostliny už rozsadit, protože mají pár pravých listů. Já se ale k rozsazení neboli pikírování dostávám až v druhé polovině dubna. Je tedy nejvyšší čas a jelikož rostliny mají dost propletené kořeny, ponořím je do vody, aby se daly od sebe líp oddělit. Je to šetrná metoda, jak kořínky nepřetrhat. První listy, které vyrostly na stonku, takzvané děložní lístky, odstraním. Mohly by totiž v zemině zahnívat. Účelem pikírování je vytvořit lepší podmínky pro další vývoj rajčat. Přesazení použiju výsevní nebo zahradnický substrát. Předpěstované sazenice se dají také koupit od dubna v zahradnictvích, je ale potřeba počítat s tím, že vence dají sázet nejdřív v polovině května. V tuto dobu, kdy už nehrozí mrazíky, jsou i moje rostliny připravené k zasazení. Mají zdravé listy, silný stonek a dobře vyvinutý kořenový systém. Ještě před konečným umístěním rajčat do nádoby aspoň pár dní otužuju. To znamená, že je přes den dám ven, ale ne na přímé slunce, to by mohlo listy spálit. Na noc je zase před nízkými teplotami schovám dovnitř. Velikost nádob závisí na druhu pěstovaných rajčat. Například pro tyčková rajčata je potřeba počítat s větším objemem substrátu, jelikož rajčatům je nutné poskytnout stabilní oporu. Listy preventivně postříkám domácím postřikem z česneku. Pár rostlin zasadím do truhlíku, kam zapravím chlévský hnůj a navrch dám kompost, protože rajčata potřebují výživnou půdu. Rostliny by od sebe měly být vzdáleny aspoň 50 cm, protože se hodně rozrůstají do šířky. Keříčková rajčata nevyštěpuju jako tyčková, dorostou do určité velikosti a nové výhony pak vyženou jen velmi málo. Jsou hodně žíznivá, ve velkých vedrech zalévám denně, a to ke kořenům, ne na listy, kdyby pak mohly chytnout plíseň. Nejvíc vody potřebují v době tvorby plodů. Rostlinu v květináči přihnojím dvakrát měsíčně vodorozpustným hnojivem typu plod a květ, ale jen do doby, než plody začnou dozrávat. V truhlíku díky zapravenému hnoji nehnojím vůbec. V nevýživné půdě vypadají rostliny dost bídně. Výhodou keříčkových rajčat oproti tyčkovým by mělo být to, že nepotřebují žádnou oporu, ale protože jsou keříky obsypány plody, přeci jen je přivážu k tyčkám, aby se pod tíhou nezlámaly. Půdu kolem rajčat se snažím udržovat bez plevele a kyprou. V tomto létě bylo hodně sluníčka, první sklizně jsme se však dočkali až koncem července. Opravdu chutné, plné vitaminů a minerálních látek jsou plody, které dozrají na přímém slunci. Tato raná odrůda má plody pevné, nepraskají a dozrávají postupně, jen mají trochu tužší slupku. Jedna větvička se stejně ulomila, ale bobule dozrají ve sklenici s vodou. Není nic lepšího, než si utrhnout čerstvé rajče přímo ve svém truhlíku. Rajčata jsou nízkokalorická a mají celou řadu zdraví prospěšných látek.
Jsou mimo jiné bohatá na vitamíny C a E, minerální látky, jako je draslík. Ceněná jsou pro svůj obsah antioxidantů. V kuchyni je používám nejčastěji do čerstvých salátů. Mnohým lidem čerstvá rajčata nechutnají, pečené jako jednohubky by chutnat mohly. Na rozdíl od okurek nakládaček, které když se včas nesklidí, vyrostou do obřích rozměrů, přehlédnuté, včas nesklizené rajče začne zahnívat. Letos přišly první mrazy už koncem září. Světle červená rajčata, která by mohla dozrát v chalupě, jsem ani nestihla otrhat. Rajče původně pochází ze Střední a Jižní Ameriky.